Nacházíme se v Bystřici pod Lupeníkem a dneska začíná víkend otevřených památkových domků. Tohle muzeum bylo založené někdy v roce 2016. Domek je z roku 1840. Je to stará selská usedlost a my jsme z toho udělali muzeum. Zveme návštěvníky na gastronomii, děláme tady různé výstavy, besedy, ochutnávky, představujeme různé folklorní soubory. Jako stála expozice je teda výstava kočárků. Jsou to kočárky hlavně ze 70. a 80. let. A dále vás zveme na výstavu fotografií z filmu Tichý společník, který se natáčel tady na Slovácku. Tak dobrý den, já vás tady vítám v Bystřici pod Lupeníkem v muzeu. Dneska dělám ukázku česání a zpracování ovčí vlny při vlastně akci víkendového dne otevřených památkových domků. Návštěvníkům představíme mimo spousty jiných krásných věcí a expozic, které tady máme, vlastně zpracování ovčí vlny ručně, tak jak se dělalo dřív. Kočárky jsem začala sbírat tak asi před 9 rokama, i když se kočárkama a panenkama zabývám od malého děcka. Mám jich kočárku tak kolem 40 a panenek tak 80, 90, nemám to ani spočítané. No, nejstarší kočárek mám z roku 1946 a ten mě darovala jedna paní z Uherského Brodu. To je taková rarita moje. Já